Vítejte v Praze. Vítejte na mistrovství světa v ledním hokeji. Já jsem Robert Záruba a se mnou je tu Petr Vichnar. Připravte se na další kolo zápasu každého s každým, tentokrát mezi Českou republikou a Ruskem. Dnešní zápas rozhodne zejména nasazení. Pokud se tomuhle týmu bude dařit šikovně nahazovat a důsledně forčekovat, mohou tím vykompenzovat lepší hokejové dovednosti svého rivala. Dá se říct, že nejlepší obranou dnes bude útok. Jsme připraveni na vazování. Vazování vyhrává polské mužstvo. Tvrdá střela z bodu pro vazování. A puk má Ruska. V rohu posílá puk model hrazení. Tým Ruska má puk. Byl složen v zemi. Celý puk z útočného pásma. A je tam, to byl ale rychlý gól. Netrvalo to moc dlouho a už dostávají první gól. Jejich obrana se do toho bude muset trochu víc opřít. Zatím si soupeř dělá v útočném pásmu, co chce. Je vyloučen, za faul loktem. Tým Ruska se teď pokusí využít početní převahy. Tohle je dnešní první přesilovka, ale je jasné, že se dostáváme i další. Gól za dnešek se mu už povedlo po druhé skórovat. Střely zápěstím jsou velmi přesné a tohle je v tomhle oboru učiněný mistr. Jen počká, až brankář odkryje kousek branky a pak mu tam pošle puk. Tihle kluci dnes nějak nejsou ve své kůži. To bych řekl, prohrávat o dva góly takhle rychle, co se to s nimi děje? Stojí sám před brankou. Ilja Kovalčuk vede puk. Hamrlík dostal trestné minuty za vražení nahrazení. Tým Ruska má za sebou jednu úspěšnou přesilovku, teď čeká druhá, uvidíme, jestli bude opět úspěšná. Hazování vyhrává ruské mužstvo. A kotouč má Česka. Střílí puk na bránu. Višňovský si drží puk. Češi mají puk. Dost dobrá tečka, obránce neměl šanci. Vypálil dělovku. Tým Ruska se dostává ke kotouči. 2-1, pálí z voleje. Špaček, dobrý zásah do přihrávky. Václav Prospal má puk. Rychle pálí. Přerušil souhru soupeře. Pozorujeme Žitníka. Střílí! Kotouč získal Šlégra. Vede kotouč do středního pásma. Neskutečná střela! Tým Ruska má za sebou druhou přesilovku a na svém kontě jeden přesilov. Trefil tyčku! Puk má Roman Hamrlík. Cílí, puk odražený do rohu po zásahu Chaby Bulina. Lang na ledě střílí z přihrávky. Jašin 2-1, stražen k zemi a puk má Česka. Cílí gól od tyč. Někteří hráči někdy dlouho mluví a hrají si s pukem, ale tenhle se prostě pořádně opře do hokejky a vypálí jako z děla. Tým České republiky potřebuje ještě jeden gól a tím překoná nepovedený začátek. To by zajímavé, kdyby stihli vyrovnat dřív, než skončí první třetina. To by pak měli v druhé třetině čistý stůl. 1-1, strašná bomba, Aleš. Pálí, neprošlo to, zblokovaná střela. Puk si bere, Ruska. A je to parádní gól! To je opravdový talent. Mám dojem, že ten hráč má jednu z nejtvrdších střel v lize. Pěkný gól.
Hazování vyhrává polské mužstvo. Sledujeme Roberta Langa. Robert Lang má kotou. Posílá puk rychle dál. Byla zastavena před brankou. Kovalčuk přebírá volný kotouč. Jeden na jednoho. Vypálil puk z bodu pro hazování. V záběru kamery Aleš Kotalí střílí puk na bránu. Kamibolin zastavil střelu vyrážečkou. Dracha a puk má Ruska. Marko má puk. Puk má Sergej Fyodorov. Pálí na bránu. Posílá dělovku. Tým Ruska jde s pukem. První konec. Sledujeme Gončara. Fyodorov jde do brejku. Eliáš. Vypálil dělovku. Eliáš získává puk. Klaxon právě ukončil třetinu. Aktuální stav je 3-1. Hráči jsou zpátky na ledě a připravení na akci. A ve středu hřiště se opět bude vhazovat. Vhazování vyhrává polské mužstvo. Alexej Jašin má puk. Neuvěřitelná kryčka. Tým České republiky si bere kotou. To je offside. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Hazování vyhrává Česko. Už má Martin Erat. Jak teď to Bulin zasáhl? Pálí! Sudí dává signál pro hazování. Hazování vyhrává Rusko. Ve středu. Jeden na jednoho. Masakr. Tým České republiky se zmocňuje puku. Drží puk moc dlouho, bude se vazovat. Akce opět začíná. Vazování vyhrálo Rusko. Tady je Kaberle. Kaberle se dostává do postavení mimo hru. Hráči se sjíždějí na vazování. Pozorujeme obličej Alexeje Kovaljova. Byl naražený na mantinel. Záběr kamery si zaslouží Martin Havlát. Soupeři v pozoru. Patrik Eliáš vede puk. Cílí puk na bránu. Puk si bere. Ruska. Obral soupeře o puk. Soupeři v pozoru. Patrik Eliáš vede puk. Vcelel puk. V rohu. Opět cílí. A kotouč má. Ruska. Podržel puk moc dlouho. Tenhle bruslař skoro létá nad ledem. A dokáže svou rychlost využít k posílení pokrytí středního pásma, což dává jeho spoluhráč. Pozor, pořádná rána! Vypálil puk a rozhodčí ponechává výhodu. Česká republika! Pálí z voleje! Bude vyloučen za hákování. Tým Ruska má za sebou jednu úspěšnou přesilovku ze dvou, nyní je čeká další šance. Vazování vyhrálo Rusko. V záběru kamery Aleš Kotalí vzdává se puku. Puk se pálí. Obrana blokuje střelu před brankou. Blokovaná střela. Kotalí, Kamibolin drží puk příliš dlouho. A máme tu vazování. Hazování pro Jágra. Nasadil svižnou ránu. Puku se zmocňuje. Kalinina. První konec. Puk získává Česka. Předvádí kanonádu. Brankář podržel puk. Bude se vhazovat. Hazování vyhrává Rusko. Těžce to schytal. Pozorujeme obličej Alexeje Kovaljova. Soupeři pozor, Jaromír Jágr má puk. Střílí puk z místa před brankou. Pobral ho Kaberleho.
Soupeři pozor, Jaromír Jágr má tu. Skvěle zachytil Kamibulin a blokuje střelu. Perfektní práce. Ovečkin. Tvrdě střílí střihávky. Tým Ruska se loučí s přesilovkou bez gólu. Dnes zatím využili pouze jednu ze tří. Puk má Jaroslav Špaček. Rychlá střela z místa před branou. A dává gól. Ještě jedna bojeme do bránu. Za námi je polovina zápasu. Gólman vůbec neměl šanci tuhle střelu chytit, Roberte. Byla to přesná a tvrdá rána. Tým České republiky prohrává ve druhé třetině už pouze o jednu branku. Zajímavý vrat, Roberte. Uvidíme, jestli se jim podaří vyrovnat ještě před přestávkou. Tvrdě napálil puk. Nechal si puk pro sebe. Ruský tým dokazuje, že ví, co je potřeba udělat, aby se dostal puk do brány. Je to rychlý a talentovaný tým, který umí skórovat. Není radno si s ním zahrávat. Puk ale zastaven díky dobré práci Česka. Tvrdě střílí. A další střela. Čajánek si bere puk. Ilja Kovalčuk vede puk. Dotrpěl náraz. Šlédr. Ilja Kovalčuk vede puk. Pálí z voleje. Přelel dělovku. Kotouče se zmocňuje. Sýkory. Kamibulin předvedl zákrok. Afinogenov dostává trest za nedovolené bránění. Vidíme, že šlo o nedovolené bránění a tak stráví nějaký čas na trestné lavici. Tým České republiky se teď pokusí využít početní převahy. Tohle je dnešní první přesilovka, ale ještě dostáváme i další. První přesilovka formaci mají skvělou útočnou sílu. Parádní výkon, Roberte. Před koncem druhé třetiny se mu podařilo udržet tým ve vedení. Rozhodčí je připraven hodit puk. Hazování vyhrává Česko. Ostrá rána. A drží moc dlouho. Tenhle golman má rychlé nohy a proto je jeho vzpřímený styl tak efektivní. Střelci musí mířit do rohu. Střílí! Díváme se na Fyrorova. A kotouč má Česka. Kasparaitis nahodil puk do pásma. Tým Ruska má puk pod kontrolou. Frolov má puk. Přelel puk. Čech má odrazil puk pryč. Frolov. Vystřelil z voleje. Žebecký. Druhá třetina je za námi. Dejte si párek. Momentální stav je 3-2 a před námi přestávka.